Ahoj, je 21. února 2022 a toto je 11. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železn a jsem anonymní ajťák. A není to tak špatný. V minulém díle jsem udělal závazek, že nejpozději dnes ráno budou fungovat mé stránky. Nakonec se podařilo a první verze prezentace se základními kontakty je na světě. Když by to někoho zajímalo, tak celkový čas strávený tvorbou byl kolem 20 hodin. Mohlo to být i o čtvrtinu méně, když bych nenarazil na bug v prohlížeči Firefox, nahlášený již v roce 2005 a dosud neopravený. Páteční setkání byla velmi zajímavá a inspirativní. Probrali jsme možnosti spolupráce a těším se, až to začne. Cítím z toho, že tady začíná něco opravdu velkého a bude mi ctí se na tom podílet. Při přípravě papíru na daně jsem zjistil, že mi nakonec ještě chybí razítko od zaměstnavatele, takže se obíhání úřadu odkládá. Navíc dnes budu u klienta a možná se to protáhne. Zbydeli čas, tak bych si měl udělat přípravu a dát už o sobě trochu víc vědět. Doteď jsem se tu a tam ozval tak 10 až 15 lidem, že jsem na volné noze a nabízím své služby. Všechny, kteří mi dali zpětnou vazbu, zdravím a děkuju. Asi nejpodstatnější z posledních dní je, že se ustála moje mise, potažmo vize, tedy krátké shrnutí toho, proč a co dělám. Po různých neohrabaných a komplikovaných popisech jsem nakonec dospěl k celkem jednoduchému výrazu: pomáhám lidem mít více času. S tím, jak toho dosáhnout, se můžete krátce seznámit právě na mých stránkách. A pokud byste chtěli pomoct mít více času, určitě se mi ozvěte. Díky, že mě sledujete, radíte mi a dáváte podněty na zlepšení. I díky vám může být lépe. Ahoj.